Už ti někdo sebral foťák a hodil ho do rybníka, co? Ale já bych rád šel doleva, jestli to šlo. Já nejsem kolerik! Já jsem flegmatik! Na to, že jsem svého otce. Červené triko, asi nevěděl, ale o to je to napíravější. Červené triko, červený obličej. Dobrý, dobrý. Jdeme! Ale už dobrý! 5 metrů, to byl 1 metr.